Také vám chybí na Karlovarsku bezobalový obchod? Fandíte nulovému odpadu? Chcete kvalitní a zdravé potraviny bez chemie? Tak to jste tu správně. Jmenuji se Marta Tripalová, je mi 37 let a mám už dost přehnaného odpadu a znečištěné přírody. Chtěla bych to změnit. Pomozte mi otevřít bezobalovou prodejnu a zkvalitnit si život. A protože je tady ještě spousty lidí, kteří bezobalové prodejny neznají a neví, jak a proč fungují, zkusím vám to co nejvíce přiblížit. Ale nejprve bych vám pověděla něco o obalech. Každý rok vytvoříme 300 milionů tun plastu, z níž nám polovina slouží pouze jednorázově a pouze 50% je zrecyklováno a nějak využito. Zbytek skončí na skládkách, ve spalovnách, v řekách a v oceánech, kde se plasty stávají součástí potravinového řetězce. Téměř při každém nákupu kupujete plastovou tašku a spousty sáčků. Plníte si tím zbytečně odpadky a vypadá to u vás každý týden takto? Náklady na balené zboží tvoří 10 až 60% ceny produktu. Je vám z toho všeho také těžko u srdce? Přitom stačí tak málo, nakupovat bezobalově. Pomozte nám šířit myšlenku zero waste, tedy nulového odpadu a předcházení jeho vzniku. A proč tedy nakupovat bez obalu? Protože to šetří peněženku, zdraví i přírodu. Získáte kvalitní ekologické výrobky, které nezatěžují životní prostředí. Pro sebe, pro naše děti, pro budoucnost, pro planetu, abychom mohli žít naplno. A jak to v bezobalovém obchodu funguje? Nakoupíte si množství, které potřebujete, a to do vlastních či u nás pořízených, opakovatelně použitelných nádob a vše si odnesete v látkových taškách či síťovkách. A jaké u nás najdete zboží? Především bez obalu, bio, farmářské a bezlepkové. Kromě běžných sypkých surovin, jako například těstoviny, rýže, luštěniny či mouky, bychom chtěli prodávat i oleje a octy. Také semínka, vločky, čokolády či sušené ovoce a spousty dalších skvělých potravin. Plánujeme mít i kosmetiku a stáčenou ekodrogerii. A kromě jí zmíněných ekoobalů, budeme mít i spousty doplňků do kuchyně či koupelny, které budou samozřejmě ekologicky odbouratelné. Budeme spolupracovat pouze s ověřenými dodavateli kvalitního zboží. Pomozte nám rozšířit dostupnost bezobalových produktů a zlepšovat stav životního prostředí. Podpořte nás a žijte naplno. Děkujeme.